Takže vás vítám nyní oficiálně, dobrý večer. Vítám mezi námi už loňského přednášejícího pana profesora Holaska z místního gymnázia. Jsem moc ráda, že s gymnáziem spolupracujeme a minulá přednáška byla velice zajímavá. Takže budeme pokračovat a vám příjemný poslech a aby se vám u nás líbilo. Dobrý večer. Vítám vás na přednášce, kterou jsem před několika měsíci byl vyzván, abych zase něco přednesl. Nazval Od pravoce Čecha k postindustriálu. Omlouvám se za to, že se asi na některých upoutávkách nebo plakátech objevilo slovo postindustriát nějakým překlepem někde, ale já myslím, že většina lidí si toho nevšimla nebo jí to nepohoršilo. Není to prostě tak, že by byl trouba, který neví, co chce vykládat. To snad vím, jaké slovo jsem použil. I když jsem nad tím přemýšlel, tak to slovo postindustriát, který by naznačovalo podobně jako třeba matriarchát, jakousi vládu, by bylo docela na místě, protože skutečně to dědictví průmyslového věku nám tím způsobem právě dnes vládne. Takže ono by to smysl dávalo. Možná několik úvodních věcí, než začnu komentovat přímo naše téma a naše obrázky. Kdo mě zná, tak ví, že se od úvodních věcí často jen tak nedostanu. Já nevím, kdo z vás tady byl loni a jestli jste tady byli, jestli si pamatujete, co jsem říkal. A taky si nepamatuju, co jsem říkal já, takže ono to tak nebude vadit. Ale vím, že jsem tady říkal, jaká je to pochybná záležitost pozvat si přednášet pedagoga, navíc pedagoga pouze středoškolského. Já jsem byl představen jako profesor, ale samozřejmě, že nejsem profesor vysokoškolský, ale jsem jenom magister. Protože učitel má-li soudnost, tak ví, na co všechno nemá čas, o čem všem by něco měl vědět a neví to. Utichu mi může být jenom to, že většina z vás asi taky není specialisty na to moje téma. Já jsem se obával, že to bude spousta renomovaných historiků a chtěl jsem prohlásit, že nejsem žádný historik, ale biolog. Tak tady vidím několik renomovaných biologů, tak nevím, co mám prohlásit teď. Ale učitel se opakovaně setkává s tím, co žáci nevědí, nebo co o věci vůbec nevědět lze. Takže já mám tu drzost přednášet hlavně díky tomu, že tuším, že to, co třeba často já nebo někdo jiný, kdo to publikuje, považuje za samozřejmé, tak vůbec samozřejmé není. A není to pitomost těch, kteří o tom nikdy neslyšeli, prostě s tím nepřišli do styku. Takže berte to, že to bude taková popularizace věcí, o kterých nevím tolik, kolik bych věděl rád. Dále ještě konstatuju, že navazujeme na loňské téma. Loňské téma byl vývoj krajiny české, zejména nebo středoevropské, prostě té naší. Od poslední doby ledové do dneška a do budoucna, čili měřítku asi těch 10 000. A já jsem už to dnešní téma, totiž vztah člověka a krajiny, tam tehdy zabudoval, ale nestihlo se, to bylo to úplně na konci. Čili my vlastně budeme suplovat ten závěr té přednášky značně rozšířeně a budeme se pohybovat měřítku posledních, dejme tomu, 800 let. Já tady zneužiju obrázek, který jsem si nevybral, ale který mi byl vybrán na ten plakát, který vás lákal na tuhle přednášku, protože je to obrázek velmi typický. Tohle to skutečně je krajina, kterou určitě známe. A má to asi nemalý estetický účinek, asi se to většině z nás líbí. Mně se to líbí taky, ale na druhou stranu se na to koukám i očima zcela jinýma. Právě očima toho, kdo tu krajinu trochu analyzuje nebo vnímá její prvky a její historii a to, jaká by mohla být a není.
A z toho hlediska to je vlastně svým způsobem katastrofa. Co to tam máme? Vepředu je pole, lám pole, pole jakkoliv nečleněné, bez nějaké struktury typu mes, úhor, remízek, trčící kámen. Ano, asi tam je dobrá úrodná půda, to není málo, to může být časem taky vzácnost, ale pro biologa to je poušť. Zatím je nějaká linie nějakého křoví, to by mohlo být zajímavé, ale ne nějak extrémně. Zatím to vypadá jako nějaká louka a... Aha, já se to mohu pustit, že jo? Aby to bylo větší a posunout. A tady ukazovat červeně. Zatím to vypadá jako nějaká louka. Předpokládám, že ta louka bude sečená strojově, jistě pohnojená, tvořená možná i nějakou výselní travní směskou a že její diverzita bude minimální, orchideje se tam určitě nenajdou. Zatím mám pásmo lesa a už na první pohled to vypadá jako smrková monokultura, o které budu ještě mluvit. Biolog patří a zděšeně prchá, protože tam nemá co dělat. No a zatím už jsou konečně hory, ale silně se obávám, že v těch horách to nebude moc lepší než v tom smrkovém lese vepředu. Naštěstí je nad tím nebe, tak to snad je civilizací nedotčené, ale my víme, že není, protože i klima je dneska člověkem výrazně ovlivněné. To je ovšem téma, kterému bych se tolik věnovat nechtěl. Čili vidíme tady, že krajina, česká krajina, která vypadá dosti přírodně, je ve skutečnosti do značné míry produkt člověka a to produkt hodně ochuzený. A to je jedno z témat, kterým bych se chtěl na závěr dostat, když jsem se od toho jenom odrazil. Ale já začnu ještě jinak, a to hodně teoreticky, ale nebojte, pak už to teoretické nebude. Já jsem nazval tu přednášku jako pod názvem Česká krajina v napětí přírody a kultury. Tak tady máme přírodu a kulturu. Příroda, latinsky natura, kultura je přímo latinské slovo, odvozené od slova colere, pěstovat. No, agrokultura je kultura nějaké rostliny na poli. A toto teda pojmy latinského myšlení upozorňuji na to, že my se pohybujeme často v určitém myšlenkovém rozvrhu, že něco chápeme jako samozřejmé. Například, když je tu příroda, tak si asi něco představíte. A ono to vůbec samozřejmé není. A kdybychom to uchopili nějakým myšlením o pár tisíc nebo i méně let jiným, tak bychom se možná měli potíže vůbec domluvit. Kdyby třeba místo latinského natura, které hnedka umožňuje uvažovat něco nadpřirozeného a něco nepřirozeného, teda v pozici k tomu přirozenému, použil třeba řecké slovo physis, tak bych se ocitnul někde hodně jinde. Tam by protipolem byla potom spíš polis, obec, než kultura, třeba i ta zemědělská. Ale do toho jsem tak moc zabíhat nechtěl, ale chci říct tohle. Ty pojmy jsou často stavěny proti sobě. A můžeme mít představu, že je to trochu něco jako chlad a teplo, to znamená, jak ubývá, jak přibývá kultury, ubývá natury. Čím víc člověk obdělává, čím výraznější je vliv člověka, tím ubývá té přírody, toho původního, toho přirozeného. No a naopak, abychom mohli to lidské pěstovat, musíme se toho přírodního přirozeného zbavit. Ale ono to tak být nemusí. Oni to klidně můžou být dva nezávislé gradienty, to znamená, přírody může být hodně nebo málo, kultury může být hodně nebo málo a nemusí to na sobě vůbec záviset.
Tadyhle to má trošku rozmazený, ten obrázek byl malý a já jsem ho z Číny našel. Vidíme ukázku toho, jak může příroda a kultura po staletí velmi dobře spolupracovat. To je zřejmě nějaká zemědělská krajina, asi nějaká moravská vesnička, možná s vinohradama, kde na první pohled to je pro biologa zajímavější než ten smrkový les, co tam byl na tom předchozím slajdu. Určitě to má značnou diverzitu, pěkný druhy, velký bohatství. Přitom je to zajímavý i pro, dejme tomu, folkloristu, já nevím, člověka, který ho zajímají kroje, člověka, který ho zajímá architektura, který ho zajímá lidová slovesno. Určitě se tam docela zajímavě žije, určitě se tam dobře pije. Takže ta natura a kultura tady jdou ruku v ruce, ale ono se to musí po staletí pěstit. To je zděděný po předcích, který se učili s tou přírodou žít. A dá se to snadno zničit a špatně se to obnovuje. Takže tohle je možná až svým způsobem takový ideál. A my se znova a znova budeme setkávat spíš s tím, jak jsme se od toho ideálu postupně nebo průběžně nebo v různých dobách vzdalovali. Nemohl jsem si odpustit toho pravotce Čecha, o kterém to jinak vůbec nebude, to je jenom jako nějaký výchozí bod, že začínáme v nějakých dávných časech. Ale mně se velmi zalíbila tahleta koláž, nebo co to je, pravotec Čech v moderní zemědělské krajině s nějakou městskou zástavbou v dáli. Vypadá to naprosto absurdně, protože jak my si to představujeme, nebo my, lidi, kteří o tom nepřemýšleli, kteří nejsou profesionálně archeologové, kteří o tom nemají něco načteného, no ta představa je, že pravotec Čech přišel do krajiny, kde byla tak příroda, která nám nastavuje tu pěknou stránku, čili země úrodná, kvetoucí, kde se určitě bude dařit zvířatům, budou rodit mláďata. Prostě kde lze očekávat, že si člověk může tu přírodu postupně podmaňovat. A ona asi taková původní neposkvrněná příroda, rajská zahrada, je iluze. Ono tady nikdy nic nebylo úplně původního a bez vlivu člověka. Vždycky byl v té krajině nějaký člověk. Ty jednotlivé kolonizační vlny, Korp, Slované, kteří přišli už poměrně pozdě, přicházeli do krajiny, kde samozřejmě již někdo žil do krajiny, již člověkem nějak změněné, nějak obdělávané a museli se s tím vyrovnat. Já si nejsem jistý, jestli jsem to nečetl loni, ale je to moje oblíbená pasáž, takže to vyberu, ať už jsem to tu četl nebo ne. Tohle je kniha, kterou jsem hodně ovlivněn, Krajina a revoluce, kterou napsal kolektiv autorů, mimo jiné botanik Jiří Sádlo, nebo botanik Petr Pokorný. Ale tohle je určitě staveček sdílají Jiřího Sádla. Krásný apokryf o tom, jak to mohlo být s pravotcem Čechem. Odpoledne sněžilo. Pak do lokálu konečně přišli hosti a ctiněveský hospodský koukal na tu bandu otrhanců. Jak stál nad svými pivy, opět se v něm vzmáhal obvyklý hořkosladký pocit, že se svět zbláznil. Co to může být zač? Trampové, bezdomovci, utečenci. To je psáno dřív, než přišla ta utečenská vlna. Tak odkud, chlapi, cestujete? Zdaleka? Oko těsně nad okrajem hrnku na něj mrklo. Zdaleka, no. Nepovědí, pomyslel si. Odkud by byli? Pražáci to jsou, proto radši mlčí. Určitě Pražáci. Tak co, Čechu, ozvalo se, dáme ještě jedno?
Čechů, uvavil se hospodský. Oni už nevědí, jaké přezdívky si dát. Oslovený mladíček, zrzavý podvýživa s kozíma očima, natáhl krk. Vypadáš docela jako Němec, pitomče, napadlo hospodského. Co to asi znamená Čech? Ono v té Praze je možné všechno. Chlemtají tam husté pivo, ráno přešli řeku po ledě. Prosím vás, vzpomněl si ten kozooký, nemáte tu někde nějakou posvátnou horu? Hospodský povytáhl obočí. No říp přeci, hned nad vesnicí. Vede vám tam až nahoru značka. To jste si mládeži nevšimli, když jste sem šli. No ne, my jsme se bavili. Tak my si tam teda dojdeme a ještě se vrátíme, budete mít otevřeno. Jestli bude čím platit, už plíbil se hospodský, pro mě za mě můžete mít třeba kaši s mlíkem a se stardím, oznámil na hlas. Tyhle vandrovní kreatury bývají na sladké. Odvrácen přerovnával ponuce, které se sušily nad otevřeným ohněm. Posvátná hora, cloci, pražáci. Tak to je fajn, radoval se dětský mladíček. Spína je kloubnaté pařáty, ona je tam zima. A můžeme si tady zatím nechat dětky? Venku přestávalo sněžit, vítr hnal po čerstvém sněhu šedivý popel a cestou rozdupanou kravskými paznechty sedral z hůl houf špinavých potrhanců. Tohle je samozřejmě chválně sádlovo rouhání, protože co je praotec Čech? Praotec Čech je především archetyp. Archetyp zakladatele, a to musí být důstojný stařec, něco jako Gandalf nebo Glumbal, musí mít dlouhý bílý vous, lající ve větru. Důstojnost, hlavně důstojnost. A samozřejmě, že posvátná hora je něco, čemu se nemusíme posmívat. Naopak, místo významné už na pohled a pak se zblízka ještě ukáže, čím je významné. No ale musíme to reflektovat, že to je archetyp, že je to určitá naše představa, která nás silně ovlivňuje, ale to neznamená, že je neproblematická, samozřejmá, reálná. Takže opakuju, vždycky tady byli nějací lidé a i Slované, i jiní přicházeli do země už člověkem ovlivněné. Krátce k tomu, o čem byla ta minulá přednáška. My jsme tam stručně řečeno říkali, že když skončila doba ledová, byla tady krajina podobaná, dejme tomu, Tibetu, krajina bez vegetace, teda když končila, když ještě byla. A jak se oteplovalo, jak přibývalo srážek, země zarůstala, takže přirozeně jsme zemí lesnatou, zemí lesů jiného pásma. Ale zhruba v polovině toho, co nás dělí od té doby ledové, přišla neolitická revoluce, tedy ona přišla někde tam v té oblasti Mezopotámie a tam moc už se šířila k nám i nám. A znamenalo to postupně odlesňování. Řešil jsem tady tehdy takzvanou stepní otázku, jestli tady bylo nějaké bezlesí již před tím nástupem zemědělců, jestli ti mezolitici, ti předneolitici mohli taky procházet volně krajinou, nebo jestli ta krajina byla úplně zatažená lesem. Asi tam jakési plošky bez lesí možná být mohly. No, ale pro nás je podstatné, že člověk zahájil svoji významnější činnost, významnější odlesňování krajiny tím odlesňováním. Odlesňovat lze různými způsoby. Tenhle způsob v neolitu, v době kamenné, nebyl možný. Za to bylo možné použít nějaké sekeromlaty, ale já jsem to teda neskoušel, ale myslím si, že to člověka unaví, že tím taky ten les tak úplně snadno nevykácíte. Jsou i jiné možnosti, je možno les vypalovat. S takzvaným žďářením se setkáme v kruku ještě ve středověku.
To je samozřejmě věc použitelná v různých dobách. Vypadá to brutálně, ale samozřejmě, když to nepostihne extra velkou plochu, tak tam potom nějaká obnova možná je. No ale oni právě ti neolitici nechtěli tu obnovu, oni nechtěli, aby jim ten les narostl znova. Čili možná, že čím razantnější změna, tím lépe. Méně brutální metoda je pasta v lese. Tohle je vtip, to mě vyhodil internet, nemohl jsem odolat, abych to tam nedal. To je snad někde v Maroku, to není podstatný. Pasta v lese, která je zase typická pro různé doby a v mnoha zemích je do teďka, ale zrovna v České republice to zrovna není zvykem. Což ne, že by ty kozy ten les pokáceli, ale minimálně zabraňují tomu, aby zmazoval. A v kombinaci s tím kácením to může pomáhat. Nebo samozřejmě můžete taky ty haluze v lese nalámat, nasekat a odnést tomu dobytku. Taky se tím ten les postupně ničí. No a podstatné je, že už tedy v tom neolitu u nás vznikají dva typy krajin. To centrální bezlesí, typicky třeba Polabské nížině, a to pohraničí v dnešním slova smyslu, kde se uchovávají ta lesní společenstva člověkem téměř nedotčená, čili dvojkolejný vývoj. Bez lesí, kde je lidská činnost hodně znát, a lesy, kde je znát málo. Čili tenhle slide tady mám jenom jako připomínku lesa. Jsme zemí lesnatou a v pohraničí ty lesy, ty přirozené lesy, trvaly ještě dlouho, tisíciletí. Postupně, zejména třeba v bronzové době, se rozvíjel ale ještě další typ krajiny bez lese, totiž krajina pastevní. To je trochu jiný typ managementu, nebo výrazně jiný typ managementu, než tam udělat pole. Kosy tenkrát ještě nebyly, aby se kosilo, teda nebyly železní kosy. Ale pastevní krajina taky pomáhá udržovat bez lesí. A je to něco, co tady bylo. Bylo to na docela velkých plochách. Trochu to pomáhalo narušovat ten dvojkolejný vývoj mezi tím centrem a tím lesem. A je to něco, co nám je dneska vzácné. Za čím jezdíme? Hledat to na Slovensko, tohle, co je ve slovenském krasu, nějaká krasová krajina, nebo na Balkán, nebo do podobných zemí, protože u nás nějaký to stádo krav na pastevině, to už není ta pastevní krajina. Kdybyste něco takového v České republice hledali, tak možná třeba ve středních Čechách, tohle je někde na Sedlčansku, tam se loučky, fragmenty toho typu ještě pořád najdou, ale všeobecně moc ne. Tak, to jsem zhruba přeběhl pár tisíc let a teď teda jdeme na těch posledních 800 let. Vrcholný středověk znamená velmi významnou krajinnou změnu, to je kolonizace dalších a dalších dosud neobydlených oblastí. Takže z toho centra člověk proniká víc a víc k okrajům, víc a víc do toho pohraničí, zase různými způsoby les likviduje, staví tvrze, hrady, zakládá osady. To jsou i dějiny našeho vlastního kraje, doma, kdy byl postavená, nevím, Landsberg nebo Landskron. A to teda znamená, že z krajiny té natury, bez kultury, té krajiny neovlivněné člověkem, značí kus
ubil. A kdybyste chtěli v té době, dejme tomu, za těch, po těch posledních Přemyslovcích, vidět nějakou krajinu člověka dotčenou, už byste museli opravdu až do těch hor, nebo někde do nějaké enklávy třeba, kde se to zachovalo, ale jinak už člověk ovlivňuje snad i většinu území. Jo, tady máme nějaký ty drvoštěpy. Jedním ze zajímavých důsledků toho odlesňování v téhle fázi byla eroze. Protože les erozi znemožňoval v okamžiku, kdy se odlesní, tak najednou nastávají splachy těch povrchových vrstev do údolí, do níži, do dolnějších toků řek a tam vznikají poměrně mohutné sedimenty, ale na nich vznikají například lužní lesy. Tohle to je lužní les. Kdo kdy viděl lužní les, tak má možná až představu třetí horního pralesa, čekáme, kde vyleze hrok nebo krokodýl. Vypadá to hodně pravěce, lesní velikány, tůně, je to takové starobylé. Toto je od středověku, to je společenstvo poměrně nové. Takhle krásně to zanedlouho bude v lužních lesích kvést, jaro už je skoro tady, tady jako to vymírky. No a vůbec středověk znamená obrovskou změnu té dosavadní krajiny. Centry se stávají města. Za chvilku o městě budu ještě mluvit, město už z té přírody toho moc nemá. To je velmi výrazně posunutý na té škále od přírody ke kultuře. Ale i okolí města je obděláváno, to město se musí nějak živit. A zároveň v dosahu města ti rolníci jsou svým způsobem bezpeční, mají kam utéct, nebo má někdo, dejme tomu, vojensky chránit. Už většina země okolo těch měst někomu patří. Čili ta situace, která je běžná dneska, že když se někde pohybujete, tak jste na něčím pozemku, buď na státním, nebo na soukromém, že se nepohybujete někde v zemi nikoho, jako kdybyste se tou hlavicou, já vím, po Sahaře, aspoň doufám, že to na Sahaře je takhle, nevím. Můžete si taky všimnout, že to je krajina výrazně bez lesa, bez stromů. Zaprvé, protože stromy byly spotřebovány na palivo nebo stavební dříví. Za druhé, protože za stromem může číhat loupežník. Mít stromy blízko cest, po kterých se lidé pohybovali, bylo riziko. Další významná změna krajiny ve středověku je rybníkářství. Český rybníkářství je světový fenomén, samozřejmě i jinde na světě byly rybníky, ale na to, jak jsme malá země, tak opravdu jsme rybníkářská velmoc, nebo jsme byli rybníkářská velmoc. A rybníky byly zakládány leckde. My jsme zvyklí na ty některé oblasti, zejména jižní Čechy, Českobudějovicko, Třeboňsko. A tady vidíte, kolik toho bylo, každá tečka na mapě, čili to, co je nejvíc vidět, je nějaký zaniklý rybník. Rybníky, které byly a už nejsou, ale vidíte teda, že ano, tady v jižních Čechách, co jsem to udělal, se chci ukazovat, tak v jižních Čechách je toho hodně, ale třeba na Ostravsku by to nepoučený člověk jen tak nehledal. Nebo já nevím, tam, to je někde na Karlovarsku. Samozřejmě Mostecko je zcela pozměněný. Nejenom doba, kdy tam byla přírodní jezera, ale i doba, kdy tam byly rybníky, už je pryč.
ale přichází doba, kdy tam v zaplavených dolech budou vodní plochy nové. Ale k tomu se dostaneme až na závěr. Svým způsobem je to prapodivný nápad, že někoho napadne vzít kus lesa, nebo potom bezlesé plochy, a udělat tam pole, to pochopíme, ale že někoho napadne to zaplavit. A že se to udělá na velikánský ploše, to tak samozřejmě není. Jenom víc si uvědomit, že oni nezaplavovali ani tak úrodnou půdu, oni zaplavovali hlavně místa, kde ta voda už byla, nejrůznější močály. Zpočátku země byla velmi močálovitá, do takových Pardubic se chodilo hezky po nějakých hatích, jak dneska přes rašeliniště. Pardubicko taky bylo potom významná rybníkařská oblast. Čili udělat z močálu rybník, to už je nápad docela dobrý. No a samozřejmě ono to mělo značný praktický význam, protože tak jako na poli se pěstuje jaký plodiny, tak v rybníku se chovají ryby a v době, kdy bylo potřeba jíst a jíst čerstvé jídlo a jíst, i když je zrovna nedostatek, a jíst v postu, kdy je maso zakázáno, tak se ryby velice hodily. Úplně mimo jenom takovou perličku. Nevím, kdo z vás tuší, jaký bylo nejčastější jídlo ve středověké Praze, když pominu nějakou kaši a podobné věci. Losos. Odpověď je losos. Protože tehdy lososy táhly a pražská čeleď si vymiňovala, že losos bude jenom několikrát týdně a rozhodně ne každý den. A to jsme ulovili a ne uchovili. To je to nějaká ta jeho česká rybníkařská oblast. A tady jsem dal novozámecký rybník na pomezí středních a severních Čech, který má takový značně přírodní ráz do dneška, tak je tam rezervace. No a další věc, teda středověké město. Mě teď nebude zajímat středověké město jako centrum urbanistické a centrum vzdělanosti a centrum práva. To by bylo mimo naše téma krajinářské. Tak co může biologa zajímat na takovém městě? No například to, že navzdory tomu, že město není tak úplně vesnice, ona to svým způsobem vesnice byla. Vesnice extrémně zvětšená a nahuštěná. Domácího zvířectva tam tehdy byla spousta. Prostě v každém dvoře samozřejmě chovali drůbež, prasata a další zvířata. Vždyť se potřebovali něčím živit. Naopak potřebovali třeba zase zkrmovat odpadky těm prasatům a podobně. Byla tam značná koncentrace lidí, kteří s těmi zvířaty nějak pracovali, nejrůznějších těch, já nevím, řezníků, koželů. A to samozřejmě vedlo k tomu, že se mohly šířit různé nemoci. Téma dějiny nemocí je téma, který bych tady nechtěl nějak jako extrémně rozvíjet, ale jako kdyby chtěl někdo splnit epidemiologovi jeho nejhorší sny, no tak založí středověké město, natěsná lidi na malý prostor, umožní migraci, aby tam chodili lidi z venkova a přinášeli další a další zdroje nemocí, znemožní dodržovat jakoukoliv hygienu, i kdyby chtěli. Tušíme jistě, jaká je taková ta představa o hygieně ve středověku. Na ulicích se pro bláto nedá chodit, i kdyby byly dlážděny, tak se to stejně zanese.
tím odpadem. Jsou tam kanálky, kterým aby to mělo otékat, ale ty se musí prohrnovat, aby to otékalo. Když už je toho moc, tak se to zaveze pískem, kamínkama a udělá se další vrstva ulice, potom město roste takhle do výšky. Hnůj, který se vykydá z těch chlívů, se nahází na ulici, kam by se naházel, jinde místo není. Za to jsou rádi žebráci, protože si mají aspoň zim někde zalíst a není jim v mraze zima. Prostě semeniště, líhniště nemocí, krysy, které potom přenášely mor, jsou známý. Když se řekne středověk, můžete si taky představit krkavce, jak sedí na oběšenci a vyklovává mu oči někde na popravišti. Otázka je, nakolik je to jako poetická představa, nakolik to byla realita. Rozhodně krkavci tehdy byli, jsou jejich pozůstatky ve městech doložený, nevím, jestli zrovna kvůli těm popravištím, ale například kvůli mršinám zvířat, kterých bylo všude plno rasové, byly strašně potřeba, aby to všude na ulicích nehnilo, nepáchlo. Takže krkavci, kteří se živí mršinami, tehdy měli co žát. Dnes ne, no tak jsou jenom někde v lesích. Jo, tady je upozornění na to, že středověk byl obdobím značně teplým, takže to je doba, kdy se dařilo plodinám, kterým později jiné. Karel IV., jak znáte z Buška z Olhartice, vezl révu až z Burgund, aby ji tady mohl pěstovat. Sice nebyl spokojen, ale spokojen být mohl, protože tehdy bylo klima, který klidně umožňovalo tu révu tady pěstovat nejenom na jižní Moravě. Je fakt, že ale už zrovna Karlem IV. Postupně začíná ochlazování, kterému se říká malá doba ledová. Já tady si sledoval hlavně vztah přírody a člověka, ne přírody a klimatu, to jsem dělal minule, takže to velmi silně odbydu. Nicméně, když sledujeme tu lidskou civilizaci, jiné lidské, je dobrý si uvědomovat, jakými faktory přírodními mohly být ovlivněny. To znamená všechny možné ty konflikty počátku novověku a objevné cesty, objevné plavby. Měly samozřejmě řadu důvodů, ale jedním důvodem taky mohlo být to, že v Evropě se přestávalo dařit. Zrovna se hodilo, že z té Ameriky potom přivezli brambory, když už se tady nemohlo dařit tomu vínu, ale těm bramborám jo. Takže fakt, že z doby před několika stylety se setkáváme s takovými obrázky. Jedna činnost člověka v okamžiku, kdy postavíte přehrady, tak je potom voda v řekách teplá a už vám nezamrzne. Ale jednak také to, že tehdy skutečně bylo chladněji než dneska. Ta malá doba ledová zase někdy tak roku 1850 končí. Dneska už je teplej nejen díky globálnímu oteplování, ale už předtím globálním oteplováním. Ale byly teda doby, kdy ty zimy stály za to. Jo, a ještě měli jsme pastvu v lese jako faktor, který mohl vést tomu odlesňování. No a i ve středověku pořád ještě trvala pastva v lese. Věc, kterou už potom v tom novověku tolik neznáme, mimo jiné i díky tomu, že nebyly ty lesy. A posouváme se od středověku dál někam na práh raného novověku a to je doba, kdy
následuje třetí a víceméně závěrečná fáze odlesňování. První byla ta neolitická, odlesnění toho Polabí, druhá ta kolonizace za posledních Přemyslovců, kdy se vystupovalo do vyšších nadmořských výšek a dál od centra. No a třetí a poslední je, dejme tomu, ten raný novověk. Ono to teda od toho středověku šlo kontinuálně, jo? To nebylo, že by ve středověku přestali odlesňovat a potom znova začali. Ale když sledujeme, kam až člověk došel, no tak došel už úplně všude. Tadyhle mám Rýchorský prales v Krkonoších jako ukázku lesa ještě plus mínus přirozeného, ale ani tam už to není člověkem nedotčené, už i Krkonoše byly někdy snad před rokem 1600 nebo těsně po něm úplně odlesněny. Čili tahle ta tvář Krkonoš, kterou známe, že tam jsou, že tam je bez lesí i pod hranicí lesa, že tam je nějaká lidská výstava, že tam jsou lesy asi už kulturní. To je umožněno díky tomu odlesnění, který spolikala do značné míry Kutná Hora. Je to krásně. Vozili do dolů, který potřebovali dřeva dlouhodobě mnoho. Čili v tu chvíli, dejme tomu, když si řeknu hranici 1650, by se už na našem území téměř nenašli žádnou takzvanou původní přírodu. A když tak na nějaké velmi malé ploše. Ono je otázka, jaké faktory v tom novověkém ovlivňování přírody, ke kterému se chci dostat, potom hrály roli. Protože můžeme akcentovat ty nebo ony. Já jsem tady akcentoval ty ekonomické. Kácelo se proto, že bylo potřeba dřevo. Ale klidně můžu akcentovat jiné. Například říct, že se kácelo proto, že se lidé chtěli koukat do dálky. Renesance a následně ten novověk jsou dobou rozvoje perspektivy ve výtvarném umění. Proto tady mám nějakou tu krajinku. Nejde o to, co je na té krajině, ale že to je krajina. Ve středověku žádný obrázky krajinek nejsou. Tehdy ti lidé vnímají prostor jinak. Od renesance dál už jsme to vlastně my, moderní lidé, kteří se rádi rozhlížíme do krajiny a vnímáme ji jako nějakým způsobem estetickou. Estetickou a zároveň přehlednou a ovladatelnou. Ty objevné plavby, o kterých jsem mluvil, cesty chtěli dohlédnout, dorazit co nejdál, ale člověk taky chtěl dohlédnout co nejdál okolo sebe. Ještě troška teorie, ta se od ní potom uteču. Když se mluví o počátcích novověku, tak se hodně zdůrazňuje v různých oborech René Descartes, filozof, matematik, přírodovědec, dělostřelecký inženýr. Od Descartesa, který si říkal Cartesius, jsou ty kartéské souřadnice. Zesnulý filozof matematiky Petr Vopěnka říká, že novověk znamená vložení světa, přirozeného světa do geometrického prostoru a jejich stotožnění. Od té doby už si neuvědomujeme, že by mohl být svět negeometrizovatelný. Že neuvědomujeme si, že ta geometrizace vlastně představuje redukci, že ho nějakým způsobem ničí. Čili my tu perspektivu a třeba krajinářství můžeme vidět jako pokrok, ale taky to můžeme vidět jako jeden typ uchopení, který zabraňuje chápat to jinak. Proč tady mám Lotranda a Voštěpa? Mě na té pohádce právě zaujalo to,
jakým způsobem se ta princezna léčí. Léčí se tak, že se vykácí stromy okolo zámku. Já si při té příležitosti vybavuju místo z potopy Henryka Sienkeviče, kde chce kníže Bohuslav udělat radost dívce, které se hoří. A co udělá? Nechá okolo zámku, kde bydlí, vykácet lesy široko daleko, aby měla výhled. A je to vnímáno jako to správné, co je jako třeba udělat. My bychom asi řekli, že dneska by to tam měl vysázet, aby ta krajina byla hezká, aby tam byly stromy. On jí udělal pod oknama paseku. A bylo to vnímáno vstřícně. Čili novověk vlastně znamená svým způsobem, že ze světa opravdu uděláme paseku v tom smyslu, že ho splanírujeme, že ho učiníme přehledným, že ho učiníme ovladatelným. Čili od toho středověku, který už parceluje krajinu, že všechno někomu patří, děláme další krok v té manipulaci. V novověku začíná být výrazná nouze o dřevo a proto nastupuje lesnictví. Středověk prostě kácel, když vykácel, šlo se dál, kácelo se dál, bylo to náročné na přepravu, ale prostě pořád někde něco rostlo. Novověk najednou zjišťuje, že je v krajině bez lesa a tak začíná sázet. No ale co sází? Sází monokultury. Kde stojí stromy, jako vojáci hezky v řadě za sebou. Teď jsem si namátkou otevřel knížku Krajina a paměť. Já jsem při přípravě na tuhle přednášku připravil takovýhle štus knížek, potom jsem je nepřinesl, protože jsem si říkal, že bych to totálně roztříštil, že byste buď to museli posílat dál, anebo byste si četli a tak byste mě nevnímali. A tak jsem nepřinesl knihu Krajina a paměť, která se hodně týká mého tématu, toho přírodního a kulturního krajiny. Ale ten autor tam mimo jiné píše, jak to vypadalo ve Francii za Ludvíka 14. a jeho ministra Colbera, jak tam byla opravdu snaha zorganizovat lesnictví vzorně, tabulkově, sázet stromy do řad, sázet je podle určitého systému, vypracovat jejich hierarchii, tak jako v armádě, který stromy jsou ty nadřízený, který jsou ty prostý vojíni. Takhle extrémně to potom nikdo nerealizoval, ale v menší míře to také dosud. Obojí je zelený, obojí je v řadách, obojí je ovladatelný, obojí je novověký. Takhle vypadá nějaká novodobá výstavba topolů, to je prostě pro botanika hnus. A řekl bych, že pro každého estéta to je hnus. Ale to je tím, že jak řeknu, my jsme ovlivněni romantismem. Pro člověka uvažujícího, dejme tomu klasicky, klasicisticky, geometricky, raně novověce, je to možná ten ideál. No, tady už přeskakuju do dneška. Tohleto je prostě obyčejná smrková monokultura, botanici tomu říkali skalického blbolec. Ne, že by to Skalický měl rád, ale že Skalický na to nadával. To opravdu diverzita žádná, estetika, no snad trochu jako estetika čárovýho kódu. Paradoxem je, že spousta lidí tohle vnímá jako tu přírodu. Já si půjdu oddechnout, já si na víkend urazím, já půjdu do přírody na houby. No konečně jsem mimo město. Jo, čili tohle to třeba já vnímám jako tu kulturu a to tu velmi negativní stránku kultury. Kulturu velmi primitivní. A paradox je, že někdo to vnímá jako přírodu. Tohle je pro biologa stejně významné. Taky monokultura. Tentokrát kukuřičná. Žádný rozdíl. Někdo by řekl, že tady najdete hříbky, no tak v tom poli taky najdete nějaký pleval pár druhů globalizovaných. No a ta snaha ovládat krajinu nabývá zvláštních form barku, čili to už jsme v tom raném novověku, protože baroko
se snaží to, co dělala renesance, dejme tomu v zahradách, takové ty geometricky pravidelné zahrady, přenést do krajiny. Existuje pojem komponovaná barokní krajina. Krajina plánovaná, aby to bylo hezké, aby to bylo využitelné pro nějaký, dejme tomu, společenský zábavy, nebo ještě budeme mít potom různé církevní akce. Tohle je zrovna okolí Kuxů. Tohle ani nevím, kde to je, ale vidíte, je to geometrické, vytváří to linie v krajině, linie, které spojují nějaká významná místa a ta krajina je teda podřízena, je rozměřena, rozplánována. Přitom to má svoji nepopíratelnou estetiku, mnozí jsou tím fascinováni. Ale co právě jedním z prvků toho baroka. Mimochodem, abych ještě potom trošku odbočil do budoucna, protože později už to v té přednášce mít nebudu, další důvody pro výsadbu alejí, kromě těch teoretických, estetických, byly i praktické, takhle typicky za Marie Terezie nebo v těchto dobách, často pochodovalo vojsko. Vojsko chtělo stín a vojsko chtělo ovoce určitou roční dobu. Čili ten středověk, který kácel stromy podél cest, aby za nima nebyli loupežníci, naopak je vystřídán tím novověkem, který stromy podél cest vysazuje. No a taková alej často vedla na nějaké významné místo a mohlo to být určitě místo křesťanské. Samozřejmě i středověk byl křesťanský, i renesance byla křesťanská, ale baroko dělá tu věc, že křesťanství expanduje do krajiny a výrazně ji ovlivňuje, výrazně ji proměňuje. Jako kdyby někdo do města, kde jsou na malé ploše nějaké kostely, umístil výbušninu, rozmetá město do krajiny, kam dopadl který kámen, tam vyrostla nějaká stavba. To jsou ty ta slavná poutní místa, já nevím, Svatý Kopeček u Olomouce, Svatá Hora u Příbramy, Hedeč u Králík, abychom se drželi v našem kraji. To jsou ty barokní kapličky. Co to je? Rouhal jsem se. Aha, to pospoříš obrazovky. To jsou ty barokní kapličky, to jsou ty křížové cesty, to jsou ty oltáře na stromech, to jsou ty mariánské studánky. My to vnímáme jako něco starobylého, když to někdo chce památkově chránit, naprosto se tomu nebráníme, je to naprosto, řekl bych, jako konsenzuální věc. Dobře, jsem tam někdo, nějaký levicový politik třeba, proti nějakým katolickým sochám protestuje, ale většinou se asi shodneme, že to je něco, co do naší krajiny tradičně patří. Tak ne tradičně, od baroka. A ve své době to bylo podobné novátorství, jako kdyby nám tady dneska někdo postavil mešity. Je fakt, že mešity patří jinému náboženství, ale jako esteticky, architektonicky je to stejně podivné. Nastavit tohle do krajiny. Představte si, že by někdo takhle do krajiny nastavil, dejme tomu, nějaký výrazný prvky dnešní doby, co já vím, bankomaty. To by bylo taky jako pěs na oko. My už to jako pěs na oko nevnímáme. A ono to bylo využívané, protože ona k tomu samozřejmě chodila procesí, konaly se tam, já nevím, nějaký modlitevní setkání, ty křížové cesty. Poutě samozřejmě, baroko je dobou poutí. Jasný, že tohle není fotka z baroka, tehdy nebyly foťáky a nebyla asfaltka, ale
ta tradice se někde pořád udržuje. Tady mám fotku ze svatovavřinecké pouti v Krkonoších. To je ten paradox, že mnohem dřív, než do Krkonoš chodili turisti, tak tam chodili křesťanští poutníci, lezli tam po kolenách, po kamenech, nedovedu si to představit, drmolili desátky růžence. Vůbec nic proti tomu, ale já mám v těch Krkonoších dost, když mám po těch kamenech jít normálně. A nerozhlíželi se tam, aspoň to není zaznamenáno, nějaké beletry nebo poezii té doby po krásách krajiny, šli tam na tu pouť. To je baroko, křesťanství expandující do krajiny. No a z baroka se tak nějak dostáváme, dejme tomu, do krajiny 19. století, zejména té první poloviny, což je krajina do značné míry pořád ještě jakoby ta barokní, oproti tomu baroku tam není nějaká významná změna. A je to krajina, kterou my jsme zpětně zvyklí nebo ochotní vnímat jako tu venkovskou idylu. Jako to, kam bychom se asi mohli vrátit, kdybychom se zbavili elektřiny, plastických hmot, automobilů a takových věcí. Samozřejmě už nevidíme tu odvrácenou stránku věci, jak měli k snídaní brambory, k obědu brambory, k večeři brambory, ale ono je to hezký, že když uděláme skanzen, no, tak se vracíme právě do té doby. Tady jsem schválně dal princeznu Zemlejna, jakkoliv pana trošku, mírně řečeno, nemám rád a tu pohádku nesnáším, tak tohle je zase taková ta estetika, řekl bych, většinově přijatelná, většinově neproblematická. Jo, tohle je domovina, tohle je ta rodná hrouda, tam určitě žijou praví slušní Češi. To samý babička, voženy Němcové. Zase něco, na co saháte, téměř svatokrádež. Zase je to vlastně svým způsobem idyla, která se nikdy nekonala. Jo, to byla ta doba, kdy barunka ještě vila Adelce, věnečky z kvítí a v údolí ještě nebyly továrny a nebyly železnice. To byly ty staré dobré časy. Já neříkám ani ano, ani ne, ale nedá se říct jednoznačně, že ano. Ono to má svoje pro i proti. Já bych se tam podíval svým způsobem rád, ale podobně rád bych se podíval do těch starších vrstev, například té středověké, jakkoliv to taky žádná idyla nebyla. Prostě nesmí se z toho stát ten dominantní a jediný obraz našeho původního venkova. Vidíte, že tady jsou na louce, na té louce je kvítí. Jasně, to je tradiční věc. Když chceme mít náturu a kulturu dohromady, tak jdeme na louku. Louky jsou věc antropogenní. Louky jsou vytvořené člověkem, udržované člověkem, zase po staletí. Má to potom naprosto nádherný následky. Tohle je orchidová louka v Bílých Karpatech, kde prostě najdete ve čtverci 4x4 metry 70-80 druhů rostlin, z toho polovinu chráněných. Nádherná věc. No jo, ale to by to někdo musel ručně kosit. Potom to vede k tomu, že máte management ochrany přírody takové, že musíte schánět prachy na to, aby to někdo pokosil a odvez na kompost, protože kosit pro zvířata to už dneska nikdo nedělá. Ale tehdy se to ještě dělalo, tehdy byly ještě kosené louky plné kvítí, takže Alois Jirásek v románu U nás popisuje, jak museli všichni chodit na panský, na robotu a od slunka do slunka sekat, až z toho měli mozoly a peníze z toho nešly jim. A zřejmě to kvítí příliš neoceňovali.
Je to doba, kdy byla všude pole, ne jako dneska, ale políčka. Já jsem nikdy našel pořádný obrázek, takže jsem vzal něco ze Slovenska z dnešní doby, kde už samozřejmě to není autentický. Tehdy ta políčka byla ještě menší, rozbitější, cesty kamenitější, strže vymletější. Ale přesto drobná mozaika polí. A byla to krajina bez lesa. Od baroka do toho 19. století tady bylo výrazně nejmín lesu a výrazně nejmín stromů. Jasně, nějaký ty barokní aleje byly, ale jinak jako stromy sázený mezi poli nebo sady. To je právě až záležitost zase těch novátorů, obrozenců 19. století, kteří s tím přicházeli a pan řídící ve škole učil děti, jak se štěpuje, aby mohli mít v sadu ovoce. Dnešní doba je oproti tomu zase plná stromů. Tak. Tím končí ta idyla. A jdeme k tomu nejvýznamnějšímu, co se v krajině stalo, a to je samozřejmě vliv novodobé civilizace. Průmyslová revoluce už jinde proběhla dřív, ale k nám do krajiny pronikla, tak dejme tomu, před tou půlkou 19. století. Už ten Jirásek tomu románu u nás popisuje, jak se tam stavějí první fabriky a jak to bude veliká změna v tom dobrém i v tom špatném. Svým způsobem to má taky velkolepou estetiku, připomíná to věže kostelů, připomíná to možná nějaký zámky. Ve 20. století potom podobně jako paláce nejvíc vypadají banky. Vždycky to, co je nic důležitý. Tohle to je určitě něco, co Hrinek zná vlastní zkušenosti. Trať na Brno, někde na Svitavsku. Když projedete na Brno, to je jak projíždět muzeum průmyslové revoluce. A samozřejmě takových oblastí je u nás zase víc. Tak to už je dávná minulost. Doba, kdy se to stavělo, kdy to byl ten obrovský zásah do krajiny. No a mám tam železnici, 19. století, je dobou kouře a páry a dobou železnice. Tahle fotka je možná z Ameriky, kde pro Železného moře vyměřoval Old Shatterhand, ale i u nás samozřejmě byla doba stavění prvních železnic. Nemohl jsem odolat, musel jsem tam dát třebovskou chloubu Jana Bernera. Reakcí na tyhle nastupující novinky je romantismus. Teda, ona to není jenom reakce na to. Ona je to už reakce na klasicismus a možná vůbec reakce na tu novověkou racionalitu. Ale přece jenom zase k nám ten romantismus přišel nebo se projevil až později, než jinde, že jo. Za romantika můžeme považovat třeba už Rousseaua v jistém smyslu, někdy v tom 18. století, ale u nás romantičtí umělci až ta druhá polovina 19. A tam je najednou oceňován pravý opak toho řádu, toho ovládání, totiž chaos, nespoutanost, divočina, starobylost, neužitečnost. Takže tady vidíte, náhodně jsem vybral něco z toho, co by se romantikům určitě líbilo. Rozeklané skály, koruny stromů tyčící se proti obloze. To není žádný les, který máme těžit na dřevo. A o co jde? My ty romantické ideály sdílíme dodnes. Najděte pět rozdílů. Tohle je ten samý obrázek, skoro. Ale je to obrázek, který dneska máte v jakýmkoliv kalendáři, když si koupíte kalendář s názvem Národní parky nebo Naše hory nebo něco takového, tak tam bude takováhle fotka. To je to, co my fotíme na dovolení. To je to, co my vítězoslavně ukazujeme. To je to, co považujeme za krásné.
Já neříkám, že to nemáme považovat za krásné, mně se to líbí taky, ale uvědomme si, že to je prostě jeden typ estetiky, estetika romantická. A že to je značně novodobá věc určitě staletím vývoje. Čili pokud někdo řekne, toto je původní příroda, toto je jediný ideál estetiky, ten máme chránit, tak si musí uvědomovat, že vlastně říká něco v dějinách velmi nového a nesamozřejmého. Tady mám snad nějakýho ženíška, prostě to je ta doba, kdy je i minulost romantizována a heroizována a je vnímána jako součást naší identity. Najednou naše česká země, naše vlast je ne ta krajina člověkem obdělávaná, ale ta krajina divoká, kde lze zažívat různé takovéhle příběhy. Doba stavby Národního divadla je doba poutí už ne na církevní místa, ale poutí na význačný kopce v krajině a už to vlastně předznamenává budoucí turistiku. Jo, tady mám ještě Mou vlast. A zase asi nikdo nebude protestovat, že Má vlast jsou siluety kopců a siluety borovic a nějaká krajina zarůstající. Nikdo neprotestuje, že Má vlast je botanická. Takže jsem mluvil o tom, že romantismus vede k turistice. Turistika začíná v 19. století. Lidé už najednou chodí do přírody ne z praktických důvodů, aby tam těžili dřevo, aby tam sbírali léčivé byliny, ale z těch důvodů estetických. Že se tam chtějí setkat s krajinou, chtějí tam něco prožít. Jasně, někdy tam prožívají i, dejme tomu, zážitky sportovního rázu. I v tom jsme pořád dědici téhleté doby. Tak, a jdeme do 20. století, který bych sice mohl brát taky po etapách, málem po desetiletích, ale já ho vezmu tak jako dost globálně a šmahem a nebudu moc rozlišovat, co bylo před druhou světovou a co bylo za bolševika. Někde to chujo, ale většinou ne. Takže moderní změny krajiny, který už začalo 19. století, tam není zase ostrá hranice. V 19. století to nesměle začíná a ve 20. to propuká naplno. Urbanizace. Města přetékají přes středověké hradby, mnohonásobně zvětšují svoji plochu. Tady Praha to bílí jsou původní města pražská v 19. století rozšířený o nějaký ty průmyslový předměstí typu, dejme tomu, Karlín. A pak už to jede a dnešní Praha je mnohokrát, mnohonásobně velká, spolikala řadu vesniček a přeměnila je k nepoznání. Netýká se to samozřejmě zdaleka jenom Prahy, týká se to vlastně svým způsobem každého města. Novodobá zástavba je expanzivní, extenzivní, zabírá mnohem větší plochu. Tady máme nějaké baťovské domky ve Zlíně a tady už máme socialistické sídliště, jak ho známe. Já vím, že v tom je rozdíl, ale z hlediska toho lesa, co mám na paměti, co tam pořád byl nebo být mohl, je to svým způsobem pořád totéž. Možná teda komentuju ten komunistický režim krátce. Jasně, že kdyby tady nebyl, kdyby tady byla demokracie západního typu, vyvíjeli bychom se mnohem jinak. Ale do značné míry je to přeci jenom věcí třeba jenom toho, jak fortelně to je udělaný, nebo jak moc lhostejně, zglajšaltovaně, monotónně, neesteticky se to udělá. Ale svým způsobem
i ta komunistická estetika, ten socialistický realismus je produktem moderní doby, moderní estetiky, jenom její dotažením do extrému. Takže samozřejmě, že nějaký městský bytový domy jiný se stavěly už dřív a tu krajinu to postihlo dost stejně. Nová doba znamená průmysl. Ještě nejsme v postindustriálu, teď jsme v industriálu. 19. století začalo s továrnama, 20. v tom pokračuje domovina na malost. Myslím si, že tohle to snad bylo Mostecko, tohle bylo Ostravsko, tady se to prolíná s tou zástavbou popředí a tady se průmysl v pozadí prolíná s těžbou. Průmysl vyžaduje těžbu a už se netěží, jako kdysi v Kutné Hoře, ručně a Svídřelou, ale těží se ve velkém a někde třeba na tom Mostecku je ta paměť krajiny tím pádem zcela přemazána a nezbylo tam ale opravdu vůbec nic. No, zkuste si představit tam nějaký ty jezera nebo ty lesy. Jako, chcete opravdu staletí se snažit, aby z toho šel udělat tohle. Já vím, že je to potřeba, že uhlí je potřeba, neříkám, že ne, ale dneska to beru z hlediska té krajiny. Komunikace. 20. století znamená obrovský rozvoj komunikací, jezdí se po železnici, jezdí se po silnicích. Komunikace sebou přinášejí invazní druhy. Samozřejmě invaze by přišly i bez nich, ale díky komunikacím je to o to významnější. Tady mám takový ikony invazí. Netýkavku žláznatou, bolševní kolekolepý, křílatku japonskou a plzáka španělského. Můžeme to brát jako obohacení naší přírody, máme tu nové druhy. Ale v čem je problém? Problém není v tom, že by to třeba nebylo hezký. Problém je v tom, že ono to ublíží desítkám jiných druhů. Invaze znamená agresivitu, invaze znamená narušení dosavadních vztahů. To je problém. Nejenom silnice, ale i jiné plochy se zaasfaltovávají. Václav Cíle, kde si říká, že budoucí archeologové prohlásí naši dobu za dobu asfaltovou a budou uvažovat, k čemu, že ta kultura potřebovala tak obrovské plochy pokrýt hmotou. Nepropustnou, ale nijak ušlechtilou. A proč se to objevilo v tom geologickém záznamu, tak najednou. Ještě se krátce zmíním potom o vodě, o povodních. Když naprší sen, je jasný, co to udělá. Tady to půda neabsorbuje. Tady bude začátek povodňové vlny. Čili, jak jsem říkal, už od Descartesa novověk umí plánovat, ovládat, manipulovat a ten, řekněme, planační půd všechno nejlépe v pravouhlém stylu zcela změnit, mít zcela pod kontrolou a nenechat tam nic z toho přirozeného, co bychom pod kontrolou neměli, je v té moderní době velmi výrazné. Ono to docela souvisí s vojenstvím, nejen v novověku, ale ve všech dobách, když potřebovala armáda něco dobít, no tak základem byli takoví ty zákopníci, kteří šli a rovnali terén. Když jste chtěli obléhat město, museli jste nejdřív srovnat terén. Takže svým způsobem novověk přistupuje ke krajině jako armáda na válečném tažení. Nenáhodou byl, jak jsem říkal, Descartes tím dělostřeleckým inženýrem. Mimo jiné to vedlo k obrovské ztrátě geodiverzity v krajině. Ta doba, kdy byly všude nějaký skalky, bludný balovany, co já vím, skalní výchozy nad řekou, tam to nalevo snad mají být svatojanský proudy, je skoro dávno pryč. Tohle je aspoň hezký, že když to lidi se sbírali spole, tak z toho udělali hromadu v lese, to je taky vlastně kultura,
ale jinde se ty kameny prostě spotřebovaly a geolog dneska může jenom závidět geologům minulých staletí, kteří měli na každý mezi na co koukat. Vodní toky, klasický meandry, přirozená koryta řek, tohle je snad nějaká lužnice, vystřídány regulovanými vodními toky. Jo, tam se určitě dá jít na raky. Tam toho bude žít hodně, no a když přijde povodeň, tak co udělá? Prosviští korytem. Přehrady z Vltavského kanionu je tohleto. Samozřejmě to má spoustu důsledků pro teplotu vody, pro migraci, pro přeházení pásem, pro kolísání hladiny, takže pro břehový porosty, to by bylo na dlouho. Hit pozdního komunismu 80. let, meliorace, meliorovalo se všude, krajina se odvodnila, je to pěkné, že tam, kde byly močály, máme pole. Problém je, že pak je zmeliorované všechno, naprší, voda trubkama prosviští do těch regulovaných potoků a máme tohle. Ono by samozřejmě nějaký povodně byly, i bez toho povodně byly vždycky, ale tyto změny v krajině vedou k daleko větším důsledkům povodní. Polní hospodaření, ještě jedno, nalevo 1953, políčka, napravo moc toho nezbylo. Za komunistů se rozorali meze, soukromé vlastnictví přestalo platit a cvrčici přestali mít kde cvrkat. Ale ono by to bylo i bez toho komunistického znárodňování, silování. Na západě taky nemáte drobný políčka. Jasně, to byla doba, kdy jsme vítězně hleděli k zítřku a tohle, je tohle domovina, je tohle má vlast, moje širé rodné lány. I když je to obhospodařovávání těžkou technikou, sisel tam nemá kde se schovat a chemie tam je používaná, takže se dostává i jinak do krajiny. Pasta zcela jiného typu. Tady se botanik nepůjde na pastvinu podívat, jaký tam jsou zajímavý druhy rostlin. Obrovskou změnou v přírodě přibylo dusíku. Jak tím, že hnojíme, že z letadel sypeme prášky po polích, tak kvůli kyselým dešťům, oxidy dusíku do vzduchu, kyseliny dusíku spadnou s kyselým deštěm. V přírodě je dusík, každý mase je tu bezinky v podrostu. Nikdy nebyla krajina tak přehnojená, jako krajina posledních pár desítek let. Lesnictví vytváří monokulturu. Jo. A co je významný? Já jsem říkal, od baroka po 19. století krajina výrazně bez stromů. V 20. století stromů výrazně na plochu přibylo. Spousta ochranářů, nebo ochranářů spíš těch aktivistů takových, než profesionálních ochránců, má pocit, že jako udělá dobře, když bude sázet stromy. No, my vezmeme děti a uděláme něco pro přírodu, my vysadíme stromy. Proti tomu nikdo nemůže nic namítat. No, zoologové řvou hrůzou, protože to, co potřebuje jí vzácné druhy, je bezlesí a bezlesí ubývá a jeho zoufale málo. Ty monokultury potom byly nachylné na kyselý deště, velká tragédie 80. 90. let. Naopak zajímavé pozitivum z dob komunistického režimu jsou ty vojenské výcvikové oblasti, kde se ukázalo, že je to tam překvapivě hezký. Ono tam nemohlo to velkoplošné zemědělství nebo lesnictví. A na druhou stranu to, ty vojenské aktivity tam akorát vyvolaly pěknou diverzitu. Když naběhnete s mačetama, posečete křoví, aby tam mohla běhat pěchota a cvičit, no tak tam je pěkné bezlesí. Když sem tam spadne šrapnel, tak v místě dopadu se udělá prohlubeň, v prohlubní bude rybníček, tam budou obojživelníci
a bude to hezký. Sem tam to roztehá od denky kosatce sibirského a pro hlubeň zaroste kosatcem sibirským. Ten se takhle množí na dopadových plochách. Proto ochránci přírody říkají vojákům, hlavně ty vojenské prostory nepouštějte, co my si tam bez vás počneme. Jo, teďka třeba v Brdech postupně byla vyhlášena krajina oblast a armáda postupně tam přestává hospodařit. Je tam snaha udržovat to bez lesí, vysazování divokých koní nebo zubru. No a strašně zajímavý moderní jev je územní ochrana přírody. Do značné míry je to dědictví toho romantismu. Oceňujeme to, co zbylo z původní divoké, člověkem neovlivněné přírody. Vážíme si toho, vnímáme, že je to ohrožené a chceme to chránit. Vůbec nic proti tomu. Mimochodem asi tušíte, že teď se vede zase velký spor o Šumavu nebo vůbec národní parky. Stovky vědců podepsali výzvu poslancům, aby pro Boha nepřipustili novelu, kterou vytvořili senátoři, která by v podstatě ochranu přírody v národních parcích zlikvidovala. Pan prezident ovšem chce i příští týden lobovat do sněmovny za to, aby ta novela, senátní novela, byla přijata. Teď uvidíme, jak to dopadne. Doufám, že dobře. Takže to, co teďka řeknu, bude znít možná trošku kacířsky. Já samozřejmě jako jsem rád, že rezervace jsou. Nicméně, ono to potom vede k tomu, že si zvykáme na to, že ta příroda stačí, když je v těch rezervacích. Že teda připustíme, ano, v rezervacích má být příroda, a tím pádem mezi rezervacemi být nemusí nebo nemá. Vždyť už jste jí vyhradili místo, tak co ještě chcete? Jo. Divočina má být hezky za plotem, za závodou, tam platí zvláštní pravidla. A že se s ním v normální krajině tolik nesetkáváme, je prostě dáni za modernitu a jsme na to zvyklí a nečekáme, že by tam zlova byla. A jsme v recentu, jsme v současné době, jsme v postkomunismu, zase spousta jevů, to by bylo na samostatnou přednášku. Tady vidíte podnikatelské baroko, které zkrášlilo, chci říct, zohyzdilo naši krajinu. Další expanze, no ale ono, když v baroku stavili ty kapličky, tak to možná bylo podobně násilné. Baroko nebo podnikatelské baroko. Jak uvidíme, některé továrny opouštíme, ale nové sklady, skladiště, překladiště, výrobní haly, montovny zase stavíme, třeba i na úkor, ne říkám přírody, ale třeba i zemědělský půdy, což je teda velký problém. Václav Havel proti tomu tradičně protestoval ve svých projevech v 90. letech, že si zastavíme krajinu benzínkama a podobně. Ohavnost suburbií, to nemá s urbanizací nic společného. To je něco jako panelák rozložený takhle do plochy. No a tohle je ten slibovaný postindustriál. Průmyslová doba samozřejmě neskončila, stále máme továrny, stále vyrábíme, ale mnohý provozy už nejsou potřeba, máme tu miniaturizaci, robotizaci a přibývá lidí, kteří se neživí ve fabrikách, ale živí se v terciárním sektoru. Fabriky pustnou. Má to svoji estetiku, mnozí tam dělají výstavy nebo to fotí. Podobně jako romantiky přitahovali zříceniny středověkých hradů, který by středověký šlechtic prohlásil za neobyvatelný, tak podobně romantiky dneška třeba přitahuje tohleto. Nemohl jsem si odpustit připomenout, kde žijeme a co řešíme my tady v Ústí. I my v Ústí jsme v postindustriální době. Čili my řešíme, co s tím krajinným odpadem. Samozřejmě řešíme i to, co s běžným odpadem, ale řešíme, co s krajinným odpadem.
pane. Jedna možnost rekultivovat. Do toho tečou obrovský prachy, jsou specializované firmy, které se nechají zaplatit za to, že takhle vysázejí volovičky do oblastí po nějaké těžbě nebo na nějakou skládku. A to je opět ten samý hnus, jako nějaká smrková monokultura pro biologa. Zcela nezajímavé. Nebo někde je ta rekultivace citlivější, nebo dokonce žádná a probíhá samovolná sukcese, to už je upoznání estetičtější. Mnohý lomy lákají trampy, lákají fotografy, lákají malíře. Třeba budou lákat turisty, opravdu. To má nějak té přírodě nemanipulované do toho geometrického mustru blíž. Tohle je asi někde na Ceylonu, ale připomíná nám to, že každá kultura někdy skončí, každé město jednou zaroste. Jiří Sádlo napsal velmi půvabný text už v 90. letech, co bude, až spadne. Nevyjádřený podmět je Praha. Mentální pokus, představme si, že Praha spadne, teda jako museli bychom ji zbořit, ona by jinak vyhořela, ale že ji jako zboříme, necháme tam ty ruiny a co se bude dít? No to totiž vědci umí předpovědět. Ta sukcese, to zarůstání je přesně předpověditelné, takže po nějakých divokých fázích, kdy tam budou běhat smečky z divočelejch psů a koček a vyžerou řeznictví a ze zoologické zahrady utečou další zvířata a budou se s nima křížit, nastane prostě to, co je normální. Totiž postupně se tam obnoví les. Takže v ruinách Národního divadla bude nějaká pobřežní vrbina nebo olšina nebo něco takového, tak jako tady v tom ty tropické džungly. A tak samozřejmě v Praze by to bylo drastické, ale ono se to děje. My mnoho staveb nebo území nebo míst necháváme ležet ladem a ono to zarůstá. A objevuje se fenomén nové divočiny. Tady má taky jako zarůstající výrobní halu. Objevuje se fenomén nové divočiny. Já jsem o tom už minule mluvil, ale nemůžu to dostatečně zdůraznit. Takhle zatím se pohybujeme v řádu nějakých desítek let. Co pár desítek let přijde nová vlna, nový uspořádání krajiny, nová estetika. A někteří autoři tvrdí, že tohle je změna ne na desítky let, ale na tisíce let. Právě Jiří Sádlo a Petr Pokorný napsali texty typu Neolit skončil, zapomeňte. Totiž od toho neolitu tady byla krajina, kterou víceméně ručně obdělával člověk. A doba zemědělská skončila. V zemědělství se živí ještě mnohem méně lidí než průmyslu. A postindustriál, mohli bychom říct postagrární doba. A on by to nikdo už ručně ani neuměl, nebo někdo málo, ale to bude postupně víc a víc zapomínaný. A hlavně to nikdo nedělá. Ve středověku jsme řekli, každá část krajiny někomu patří. Teď přibývá krajiny, která nikomu nepatří. Kam nikdo nechodí. Jezdíme po dálnicích, ale co je podél dálnic, nevíme. Jezdíme po železnicích, ale podél železnic ty nejrůznější rumiště, křoviska. To je země nikoho. Země, kterou nikdo neobdělává a obdělávat nebude. A ono to může představovat novou hodnotu, hodnotu, na kterou si můžeme zvyknout jako na novou divočinu, můžeme ji vyhledávat, tohle jsou asi biologové, kteří se prochází po nějakých výsypkách na Mostecku, ale mohli by to být turisti, kteří se pohybují krajinou, která je srovnatelná, co já vím, třeba s nějakou asijskou stepí nebo polopouští. Nemusíme jezdit někam do Afghánistánu, máme to za hodně. Periferie města, zdivočelá země, země nikoho. To je samozřejmě Jiří Sádlo, který mě k tomu celému inspiroval a který tu periferii vnímá a mluví o ní jako o krajině popelce, o krajině
která je chudá příbuzná, ale má svou cenu a mohli bychom ji vnímat, protože to je krajina naší budoucnosti. No a když neolit skončil, jací v té krajině budou žít lidé? No, možná se svým způsobem vrací ten mezolit, ta doba sběračů a lovců. Tady ten dotyčný teda loví zrovna nějaký příšerky na obrazovce, už má svoje nástroje, neloví ručně, ale co to má společného s mezolitem? Ti sběrači a lovci byli do značné míry individualisti. Je to doba různých přírodních drog, halucinogenů. Proti tomu neolit je doba zemědělské pospolitosti a doba alkoholu. Čili ta doba, kdy celá vesnice pospolu zpívá na tancovačce, tak jak to snad ještě známe, to je to tradiční dědictví neolitu. Ale přibývá individualistů, lidí nezařaditelných, solitérů, lidí, kteří se vymykají té družnosti. A možná, že teda tohle je nějaký hodně významně archaický regres jak krajiny, tak člověka, tak té kultury. Otázka je, jestli to bude mít formu nekultivovanou nebo kultivovanou. Abych ti potěšil mykologa. Václav Cílek, který hodně o krajině a změnách klimatu a změnách postoje člověka mluví a píše, opakovaně říká, že se, pokud nastane třeba nějaký větší civilizační problém, kolaps, že se můžou velice hodit tradiční znalosti, tradiční dovednosti, včelaření, houbaření, rybaření. Zase to jsou takové ty věci, které nás zbližují s těmi sběrači a lovci. Je to záležitost pro solitéry. Nevybudujete na tom stabilní civilizaci, která drží tak jako ta středověká města, ale užijí to a hlavně to dává smysl. Paradox je teda možná to, že ta kultura, která by dlouho směřovala jakoby od těch divochů v nás, jo, toho mezolitika, zná každý, kdo si někdy hrál na Indiány, běhal po lese s huronským řevem, tak možná nakonec k tomu nebude mít tak daleko, možná nás i třeba ten romantismus, který nás naučil oceňovat divočinu, připravil na tenhle stav, kdy je člověk kulturní právě proto, že má blízko k té přírodě. Tím neříkám, že máme teďka jako prodat auťáky, zbořit svoje domy a podobně, vůbec ne. Ale že máme být vnímavý vůči těm prvkům té nové divočiny, té postagrární, té postindustriální krajiny, doby, kdy teprve hledáme svou identitu. Nedávám žádný recept. Minule se mě tady někdo ptal, co mám teda dělat na své zahradě. Ať si každý dělá, co chce. Ale ať u toho zkouší vnímat, kam se to jeho okolí dostalo a kam to jeho okolí směřuje. Přetáhl jsem. Viděl jsem to hned na začátku, že přetáhnu, ale ještě to snad nebylo tak hrozně. Tím pádem diskuse už 5 minut není. Můžeme si dovolit určitě. Nějaké dotazy, tak nepříležitost.
že různě rovní máme vnímat jako pozitivní. Takže mě bylo špatně slyšet. A já budu k vám, já jsem kluchy. Takže se máme naučit vnímat pozitivně různé roviny. Koukat na to, jako, že to je skládčán, že všechno je, ano, něco to přináší. Neříkám, že musíme. Neříkám, že musíme. Já sám to třeba nedovedu. Já sám dovedu vnímat takové to divoké, tam je rozeklaná skála, rozsuchaný trs trávy, neuspořádaný křoví. Ale v okamžiku, kdy to je, já nevím, krajina rozježděná čtyřkolkama, nebo já nevím, nějaký místo, kde běhají lidi, nějaký paintballisti, hrajou tam nějakou bojovou hru, nebo kdy je to opravdu ta skládka, ze který trčí odpadky, tak já to nedovedu, jako neříkám, že naše je všechno dobrý. Třeba ten Jirka Sádlo to ale dovede, a jako asi bychom neměli a priori takovým snahám to zabraňovat. A zároveň, když já mám nějakou estetiku rád, když mám třeba rád, dejme tomu, to divoký neuspořádaný křoví, tak měl bych si pořád uvědomovat, že to je prostě určitá estetika, že to je moje volba. A že na tom není vůbec nic špatného. A že ji můžu rozvíjet a kultivovat, ale nesměl bych si na ní dělat monopol. Ono to potom v praxi, když jsou nějaké jako třeba konkrétní ochranářské opatření, jako co budeme chránit, co nebudeme chránit, tak všude tam, kde jsou ve hře silné emoce, takové jako ideologické koncepty, jako naše rodná hlouda a my ji nedáme. Nic proti tomu pocitu. Ale musím si uvědomovat, že je to pocit nesamozřejmý a někdo jiný může mít jiný. Čili je strašně zprofanované slovo diverzita. Já bych byl pro značnou diverzitu přístupu tak, aby nebyl nějaký monopol, tak, aby nebyla taková ta novověká manipulace, která to všechno narovná do těch mustrů, skanalizuje, ať už třeba kanalizuje ochranu přírody do podoby toho krásného lesoparku. A ještě bych se přimlouval za jednu věc, totiž vnímání v kontextech. Abychom nepřeskakovali od jedné věci k jiný, jako já si dneska pojedu na výlet tamhle, zítra pojedu na výlet tamhle. Já sám třeba nedovedu, já nevím, vystřídat v jednom týdnu Jižní Moravu a Krkonoše. Prostě proto, že všechno má ten svůj kontext, ten svůj rámec, ty svoje kořeny. A to, že někde jsme bez těch kořenů, dejme tomu na té výsypce, to neznamená, že můžeme skákat bez kořenů na další místo bez kořenů a další místo bez kořenů a další místo bez kořenů. Ten Sádlo je těm výsypkám věrný. A on tím chozením po pražské periferii ten kontext postupně propracovává a dobudovává. Čili obecně, moje obecná odpověď úplně na všechno je snažit se o vnímavost k tomu, co se na tom místě může ukazovat. Co turistika? Já jsem se chtěla zeptat, jestlička se mluví právě o těch objektech vojenských a že se to zpřístupní turistům a udělá se jaksi šetrná turistika. Jaký na to máte názor? Po šetrný turistice já teda nevím, nedovedu si to představit, jak bude turisté šetrný. To bych nechal asi ochranářům na tom kterém místě, totiž strašně záleží na tom, kvůli čemu je to cenné.
Já si myslím, že zrovna v těch vojenských prostorech turisti vůbec nevadí. Když tam nevadili páci tanků, tak jak by mohlo vadit to, že tam projde člověk? Samozřejmě, v okamžiku, kdybych tam chtěl mít plachý zvířata, aby je někdo neplašil, tak tam nepustím turisty, ale to se týká třeba tetřeva na Šumavě, ten je citlivý na turisty. Nevím, co by to bylo zrovna v tom vojenském prostoru. To jsou vlastně i ty chráněné oblasti a tak všude, tak no, jako ta turistika teď tak kvete, že jsou peníze. Zase, já jsem naprosto pro to, aby lidi chodili do přírody co nejvíc, místo, kde tomu neuškodili. No právě. Někde je nějaká lokalita, kde prostě na skále roste pár trsů určitý kytky a kdo tam projde, jak si ji utrhne a pošlape to a to je špatně, no tak tam turisti samozřejmě nesmí. Ale někde jinde dodržovat takový ten ideál tý panenský, nedotčený přírody, aby tam noha člověka nešlápla, protože by to poskvrnila, k tomu není důvod. Spíš je otázka, jestli potom vadí ta turistika jinýho typu, co já vím, třeba sjezdový lyžování. Protože taková sezdovka už je potom samozřejmě obrovský zásah. Já nevím, horský kola, automobilový průmysl, jako automobilový turistický průmysl, že se někam dojede autokarem. Ale tohle já bych nechal těm ochranářům, já myslím, že ty profesionální zprávy těch jednotlivých území to dělají dobře. A mají na to lidi vnímavý, vědí co a jak, já jsem tomhle amatér, Hinek tady by k tomu určitě řekl víc, protože v tom dělal. To by bylo na samostatnou přednášku. Jo, ale určitě bych prostě hodně diverzifikoval. Někde lidi můžou vadit hodně a někde nemusí vadit vůbec. Všude nejlépe, až úplně i nahoru si vyjedeme autem, jo? A tak to, to si myslím, že a všude se to vyasfaltuje, aby ty auta tam mohly. A to je teda strašný, teda pro mě to tak připadá, že se to vlastně všechno znehodnou. A mimochodem úplně... Ty se nechovají dobře, přijde většina. A úplně stejně je to mimochodem i s tou kulturou. A nevnímá. Já to mám totiž doma takového sportovce, který on si udělá to kolečko a prostě vůbec tu přírodu nevnímá. Prostě jenom je v přírodě, on se teda jako vyžije, ale no, jo, to je přesně to, jak říkáte, že jedou tam a tu přírodu vlastně nevnímají a ty kořeny jim jaksi chybějí, že jo, a to si myslím taky, že... Já tomu naprosto rozumím a když jdu někde po horách a vidím nějakýho borce v nejnovější šustiákový soupravě, jak má takhle ten nějaký testovač na zápěstí a poliká kilometry, tak napůl kleju a napůl se usměju. Na druhou stranu, ale v tom případě musím stejně odsoudit ty křesťanský poutníky, kteří šli na Sněžku kvůli tomu, aby po cestě říkali ty Otče naše, a ne kvůli tomu, aby se tam rozlíželi po té krajině. Jo, to je ta otázka, kdo má jaksi tam monopol na tu volbu. Já bych řekl, že právo něco určovat má ten, kdo dokáže ukázat, co je na té věci zajímavý. Kdo ukáže, že je na té krkonošské přírodě něco zajímavý, tak tam může limitovat třeba sportovní aktivity. Asi takhle. Ale ještě jsem předtím, já jsem vás skočil do řeči, já jsem tam chtěl říct, že podobně jako s tou přírodou, vůči které jsou značně nepěkný ty turisti, kteří tam prostě dupou ve velkým a nevidí a nevnímají, je to úplně stejně s tou kulturou. Když se například centrum Prahy zaplní turistama, nic proti Japoncům, ale prostě Japonečci capou, fotěj, stejně tomu nerozumějí, potom si dají ve fast foodu někde něco a centrum Prahy je z hlediska kultury prostě mrtvý město. To je skanzen, to není živý město, kde by se dělo něco nového, kde by vznikly noví spisovatelé, noví výtvarní umělci. To zajímavé se děje jinde samozřejmě. Z tohohle hlediska je turistika devastující všude.
proto my zůstáváme věrní místním přednášejícím a neimportujeme nikoho z Prahy. Takže si to můžu takto ukončit. Moc krát vám děkuju za přínosnou přednášku, vám děkuju, že jste vážili cestu a ode dneška přesně za měsíc 15. března bude tady přednášející nový pan Roman Mlejnek. Měla jsem ho doporučenýho od pan přednášející a téma bude jeskyně a propasti, svět, v kterém jsme se nenarodili. Takže pokud jste dostali pozvánky, takže se sledujte ještě třeba i webovou stránku a velice vás zvu, abyste přišli. Děkuju a děkuju.